Jsme s Myškou na super atrakci. Nedám. Myška se bojí, že to nedá. Já myslím, že by to mohla dát. Fakt to nemá chybu. Jeden tam jde psát SMSky, borec. To má telefon, jo. To je mazor. To je dost dobrý. Úplně to přežije, ty vole. Do prdele! Do prdele! Ty vole! Ty krávo! Tak to byl masakr.